Co vás samotného jakoby na tom nalákalo, že jste se začal tomu věnovat? Protože já si pamatuju teda před několika rokama, že jsem vás nejvíc potkával na kole. Předtím ještě na kurtech samozřejmě. A že já na kole jezdím dál. Ano, ale mým takým koníčkem bylo stavení plastikových modelů, letadel a pak jako takové celkový zájem o to vojenství. Jako. Už prostě to vás baví. Ano, mě to baví, jako, co se týče armády. Ano. No a to jste, vy jste se nějak v počátcích dozvěděl, že se tohle začíná budovat? Nebo... No, že to už měl domluvení s Kuřinou. Jako, ano. A on za váma došel? Došel na brigády, tady jsme chodili po na brigády, budovali ten vchod, předělávali to všechno, tady uklízeli a doplňovali tady různé věci. No. A řeknu vám, že přiznám se, že na začátku jsem si myslel, že to... Přece nemohl být takový moc velký problém, když už tady vlastně bunkr byl. Ale postupně, když je pan Kuřina o tom povídal, a když jsem viděl ty fotky, to byla dřina, ne tohle vybudovat, co teď vidíme tady. No musel se jako, nedalo však, nějaké prostředky dala obec, tak jsme vybudovali ten celý vchod nový, to schodiště, že všechno, ten přístup, ty dveře, a tak se to maličku zbudovalo do této budovy. Ano. No. Kolik to těch hodin bylo? On to má... Stovky, samozřejmě. Kolem 500 hodin, 500 hodin, ano. tady strávili jako víc lidí. A ne zase velká tlupa, tady chodilo tak vždycky 3-4 lidi maximálně a jedině ty sami pořád. No. A ještě se zeptám plány, jaké jsou. Jak byste to místo chtěli ještě dál vlastně, řekněme, zvelebovat nebo rozšířovat? Tady co by ještě šlo, jako, do těch podmínek to dát doplných, ale to nepůjde, tady bychom museli tu přírodu trochu upravit, tak vybudovat ten pozorovací oko, a doplnit o pozorovací nějaké dalekohledy. Tady byly jako dva typy, ale momentálně na to nejsou peníze, protože stojí poměrně dost peněz. Jsou ale dostávány armáda, ještě nebo ty army shopy a takové ty různé organizace ještě mají ty dalekohledy. Takže dalekohledy. No, ještě dalekohledy, no. A další? Nejtajnější stráně, no. Tak to by bylo, kdyby bylo pěkné, by bylo to otečko, chemické. Otečko teda? Nebo třeba i ten gaz vystačil, který byl vybavený dalšíma přístrojema. Dobře, no, tak určitě tohle, to já věřím, že se to jednou podaří. No, nebo daří. Zeber, to už je, třeba já jsem si dělal na tom internetu, tak zeber, že to se pohybuje kolem 300 000. Jako. Tak třeba, když si to uslyší nějaký sponzor, tak nějaký sponzor. No sponzor by musel, nějaký velmi dobrý sponzor. Jako. Tak jo, děkuji. Tady vlastně by bylo vojsko schované, kdyby byli napadleni, jo? Tak tady by se ukryli. To znamená, tam by byly, přední dveře by byly protitlakové a troje dveře byly protiplynové. Ty si přivezli, ty protiplynové dvířka si přivezli až v případě nasazení, jako semka. A tady měli nouzový východ, v případě, že by byl zavolaný hlavní vchod, tak by se tady vykopali, protože to je všechno skryté zeminou, by se vykopali a opustili by ten prostor, jako tady. Takže bylo to docela dobře udělané. Udělané, ano. Vím, že je to dělané z prefabrikátu železobetonových, je to 15 cm silné ty panely, je to poskládané, vlastně vykopala se díra, poskládali se panely, udělala se podloha, odvodnění, izolace a byl úkryt hotový. Ano. A jakou techniku vy jste sebral? Že to se samozřejmě dodatečně vybavilo. Vidím, že se to čím dál líp vybavuje. No, co by ten, tady vlastně, hlavně by seděl velitel. Musto by bylo na vrchu, to je jako ta četa nebo družstvo radiačního chemického průzkumu. A tak to byl velitel, který by dostal od něj informace. Propojení okop pozorovací plus úkryt by byly polní telefony. Ano. On pro předávání zpráv, velitel by měl tuto stanici tady. Jo, tuto. Tady ano. To je radiostanice. To je radiostanice, která se používala v tehdejší době. Ano. Jo, tak to vybavení máte tady slušné, ne? Postupně se to takže a k tomu vybavuje. Jako jinak osvětlení tady nebylo, buď by se svítilo petrolejkama, anebo by tady použili elektrocentrálu, aby se dělali jako proud, sami by si vyráběli, že? Mm-hmm. A tady pak jsou chemické přístroje, které by tady měli, což byl chemický průkazník HP71, kde by jako oni měřili množství a typ použitých bojových látek chemických, a pak tady je intenzimetr, kdy prakticky by se měřilo zase záření. Ano. Kolik rentgenů bychom mohli dostat další věci. To je taková technika. No. Víte, na čím přemýšlím, že když se to otvíralo, že to vzbudilo veliký zájem, obrovský. Co si myslíte, že lidi přitahuje, že na něčem, co bylo v minulosti, co bylo, když to tak trošku řeknu, socialistické, jakoby,
komunistické, že jo, někdo by řekl, nechceme moc vzpomínat na tyto doby a podobně, ale je vidět, že věci tohoto typu, bunkr, vojenské věci, že ho přitahují hodně. Ani to ne, vím, že to bylo vlastně období studené války. Studené války, přesně. Těchto ukrytů asi údajně je tady na Zlínském kraji jich 15. V celé republice jejich bych bylo postavených asi 650. Jo? Nejbližší další, který ještě je v zemi není otevřený, je v Buklovicích, co vím jako z internetu. Jo? A jinak jako to úplně obdobné zařízení měli v Anglii. Aha. A ty tam měli dokonce, Angličané měli vybudovaných těchto pozorovacích míst asi 1650. Dokonce. Taky dneska už je to. Uh-huh. Už je to všechno pase, že studená válka skončila, tak se to... Armáda to opustila, tam taky pár nadšenců, které opravilo, dalo do původního stavu a taky tam taky to. A proto ty lidi se zvědaví, co by tady bylo, že? Kdyby něčemu došlo. Ano. Takže když se bavíte s těma lidma, takže lidi zajímá co nejvíc podle vás? O co se nejvíc zajímají nebo co je přitahuje na tom? Jaký to mělo plný důčel, že? Ano. Teďka vlastně ta technika, kterou by tady použili, co by tady měli ty vojáci a jak by tady vůbec jako lidi fungovali v tom nasazení. Protože tady ještě chybí filtr ventilace, kdy prakticky oni bylo to ruční, byli si schopni tady čistit vzduch, tady nasávání, tady ta trubka, ta vysání a tady je další, tady je, ano, a to by bylo na připojení polní kamínek, aby se tady mohli topit. Jo, vidíme tam díra ve zdi. No a to je komín, který je zprůchodněný dneska, takže... Jo, takže ukážeme celý zrovna bunkr. Takže ono to bylo vlastně proti chemickému útoku. Posloužilo by to nebo neposloužilo? Kdyby byl chemický útok. No, posloužilo, pochopitelně. Protože to měli filtroventilaci, že mohli si to zčistili, by to přežili. A to samé vlastně bylo proti i proti radiaci. Bylo temné chránění. Dobře, výborně. No.